Dobré, veď. Nemusíme dělat casual intro, dneska stačí jenom vizuální. Tohle to mě jste na tom minipegu, že mám furt tendenci jako, jako pláce do toho loga, jak jako velký. Jo. A to, jako, masivý. Na hokejový výstroj jsem to ještě neměl, že měl jsem to klasicky jako žebráku doma na gauči s pivkem, ale taky mě to tak. Žebrák doma na gauči. Žebrák doma na gauči s pivkem. No každopádně podle novýho daru tady, který Siki obdržel, si můžete vlastně tipnout, jakým způsobem se NHL vyvinula a co dneska budeme rozebírat, že jo. Já bohužel kanadskou vlajku jsem doma nenašel, ani nějaký nadres Winnipegu mi přišlo blbý, jestli přinést. To mě asi ukamenovali fanoušci Montrealu a no, to bylo casual asi dost. Máš tomu něco? Nemám. Nějaký výkřik tvůj klasický? Dneska ne. To se necháme až za pár zápasů. Ale jo. Čau, jsem Danny. Čau, jsem Siki. Preview finále Stanley Cupu 2021. Tampa, Montreal. Yes. Yes. Spust, jako. No, ty musíš být jako úplně jako Stamkos ve vodě teďka, co cítit. Tampa vyhraje první zápas, potom vyhraje druhý zápas, potom vyhraje třetí zápas a potom vyhraje čtvrtý zápas a půjdeme od válu. Prostě. 4-1. Končíme se za... První je vyhrálené. Expert spoza kamery! Jo, ona si. Tak já jsem chtěl říct, že vyhrál první zápas, aby se jako by bylo vidět, aby jsme trošku narovnali jako tu sérii těch špatných predikcí. David nás tady propálí. Podle mě by mohli vyhrát první zápas, tam jako by fakt dozeřím, když už ho vyhráli. Typu, že vyhrál třeba 5-1? Mohli by vyhrát třeba dominantně. První zápas. Mohlo by být. Myslím si, že by to bylo dobrý. Trošku se střelit Montrealu a ty křídílka a trošku je spláchnout z té vlny sebevědomí. Protože to je asi jejich největší teďka silná stránka, jsem si Montrealu, že oni vlastně, jak se dostali přes to těžké první kolo, otočili to sestavu 3-1, potom hnedka sfoukli Winnipeg, tak najednou se dostali do takové euforie, že se to těžko nabourává. No, vlastně když jim ještě pomohl trošku Mav. Tam jakoby už se možná mohlo trošku zlomit ta série na stranu Vegas, ale to probereme v jiném videu. Nicméně Muffin pomohl a Montreal dal vlastně na té svý vlně dokráčel do finále a myslím si, že čo je příliš toho moc. Chtěl bych jedním slovem, kdybys se měl vyjádřit na adresu vlastně celý obce Montrealu, po tom, co jsme jim tady vlastně řekli před sérií z Vegas, jenom jedním slovem, co by si měl říct. Vzhledem k těm typům a vůbec reakcím a jak se vyjadřuješ na jejich adresu, jak si máš jenom nějaký slůvko teďka před tím finále, který... To je jako jedno slůvko nebo jako... Mně se jako líbí právě, že to je jediný slůvko, který můžeš říct, jako takový. Třeba hajzli. Tak jako těch třeba... Těch osobních útoků je nespočet. Je. Ale já si tu prostě pilulku hořkosti musím spolknout, že samozřejmě, protože jsem je odepsal už několikrát. Takže je asi jedině fér, že se prostě k tomu postavím čelem, nicméně já si myslím, že moji kluci z Tampy mě teďka podržej a nepřipustí žádný překvapení, protože to jsou dva týmy, no ale z jiný stratosféry prostě. No to bylo i Vegas. Nebo tak, no ne, jsi použil, to přirovnání, to vesmírný přirovnání si použil podle mě a neplatilo se, stratosféro. Ale fakt ne, Tampa je z jiný stratosféry než Montreal. Ty týmy nedejchají stejný vzduch. No, jeden americký, jeden kanadský, máš pravdu, no. Ale na ledě to bude vyrovnaný kláš. To je úplně bláho. Já prostě nebude. Když už jsme takhle daleko do prdele, ať to ten kanadský manšaft vyhraje. Nebo mě. Fakt. Já vím, co chceš, ale víš co, jakoby... Ne, Říká se, že Hele, jsem v druhé v typovačce. Jak se říká, přání oce myšlenky? První vlastně. První nebo druhý teďka. Fakt. No, pořád. Takže já, to tady není právě oce myšlenky, jako fakt jsem legenda typovací letos. Jo no, daří se ti. Jo. A nebudu říkat teda svůj tip, který jsem tam dal, protože chci vyhrát. Tak teďka už můžeš, teďka už je pozdě. No tak jsem 4-3, no. Pro tam 4-3. 4-3, no. Takže nemůže to být... Může. Nemůže to být v 7 zápasech. Říkal jsi, že nemůže Montreal vyhrát více než jeden zápas proti Vegas. No dobrý. Já to vůbec nemůžu poslouchat od tebe, co je možný a co není možný. Ale já nevím, prostě. Nevěřím tomu. Já tomu věřím, no věřím, že takhle z toho pragmatického hlediska vyhraje Tampa. Srdíčko se to nepřeje, když už je ten kanadský cak takhle daleko, a hlavně, že to je Montreal, tak bych jim to nesmírně přál.
aby se především teda po té jako dlouhý době do roku 93, podle mě je to, co naposledy vyhrál kanadský tým. A tehdy se děli zvěrstva, že jo? Tehdy se to byl Montreal, ne? Montrealu, no, vyhráli a tehdy se děli jako tam riots na ulicích. Že se prostě rabovali obchody, auta, otočený, oheň, Deem, no to by se dělali splash, teďka, no. A to by se dělali teďka. A oni vlastně to tak jakoby probíhalo, i když postoupili do toho finále. No, a neříkám, že by to bylo jakoby super, to by nebylo super, ale víš, že prostě ten tým asi dovedou užít, no, tam jako trochu. Jo, to určitě, ale... Tím, co víš, co vy vyhrajete, a ty fanoušci se jako vyhrnou na tu pláč a řeknou jenom, tak mochýte. Ne, no, ne, my máme kámo v... Víš, a máš než tu 40. Poslouchej, my máme v Tampě, no, mrkvový krém. My máme mrkvový krém a mochýte, tak zlajíme my. My máme v Tampě to, že jo, bolt parády. Prostě no, na lodích se jezdí, tam se ukazuje Stanley Cup. Umíte slavit, no. Tam padají Stanley Cupy. Ale mě viděl, víš, jak vyhrála Tampa Bay a Buccaneers, tak ty vyhráli, že Stanley, házeli, ty no, vyhráli vlastně. Super Bowl. Takže Brady házel vlastně tu trofej Super Bowl. Docela by mě zajímalo, jestli by to Stamkos zvládnul se Stanley Cupem. Nevím, když koukám na ten dres, tak je to velký, tak myslím, že asi má tam nějakou sílu, no, v prackách. To je pravda, no, to je Stamkos, to poznám asi podle Cčka, že? Ale... Stoup, tak se stoupí a ukaž lidu. Takhle se můžu otočit. To je dobrý, co? Je dobrý, no. Bylo, je pěkný, jo. Dával na 5-1, myslím, že v noci dával na 5-1 z přesilovky, čímž když se dostáváme k té hokejové fázi tohohle matchupu, tak jedna taková klíčová disciplína, která se hodně omílala před tím duelem, je přesilovka Tampy, která je víceméně bezchybná proti oslabení Montrealu, který zatím v playoff byl taky bezchybný a měl, myslím, že z šňůru snad 20 ubraných oslabení v řadě. Nějak takhle prostě to jejich oslabení bylo fantastický, odehráli snad v oslabení víc než hodinu, myslím, že víc než hodinu hry v playoff. A až do nočního zápasu s Tampou vlastně v tom oslabení dali víc gólů, než dostali. Počkej, to je docela ústý. A teď ten zápas jsme tebe typovali. Ale Dadži už nás tady propál. Dobrý, ok. Dadži už nás propál, ale no prostě nemyslím si, že Montreal to může jakkoliv ovlivnit tu sérii. Go Habs go! Go Habs go! Go Habs go! To vyjde. Já se spíš bojím toho teďka, jak Tampa naprosto jednoznačně ovládla to první utkání. No jistě, je to 4-1 pro Montreal. Jak naprosto jednoznačně ovládla to první utkání, takže teďka trošku v game 2 třeba polevěj a mohli by Montreal nepříjemně pustit do té série. Já myslím si, že pokud budou hrát tak, jak hráli v noci. A to ani si nemyslím, že by Montreal hrál nějak špatně. Že vloženě oni v celém tím playoff prošli tak, že zodpovědně bránili a těžili z každé chyby soupeře. Prostě výborně, byli fantasticky efektivní, bylo to hodně gólů z Orman Rushes, což jsou prostě přečíslení 3-2, 2-1, různý úniky samostatný a to Montreal využíval prostě dobře. A nevím, no, jako nemyslím si, že hráli špatně v noci, ale ten rozdíl mezi těma týma byl jako enormně viditelný. No, jakože obrovský. Jakože hodně velký. A když ten zápas skončil, já už jsem viděl, jak venku vychází sluníčko a začala bouřka. Normálně bouřka. Prostě thunderstorm. To bylo znamení. Je pravda, že Siky bydlí ve vesnici na samotě, takže tam to počasí je trošku jiný. Jako. To je jiná stratosféra, než se bavíme třeba v Praze. Jako. Jiný podnebí. Hele, no, já tak, no, nebudu, já nemám k tomu co říct, no. Jako. To jako popsal to i z hlediska té pragmatičnosti, by taky kdybych si chtěl zachovat tvář, tak řeknu, že jasně tam vyhraje, potom řeknu, tyjo, tak to je překvapení, že nevyhráli, ale já řeknu, že vyhraje Montreal, protože chci jednak tady mít jako jeden na jedno. A všiml jsem si ještě zajímavý věc, co jsem tady chtěl zmínit, že na Twitteru jsou lidi nadšený nejenom z hokejového hlediska, že tyhle dva týmy prošly proti sobě, ale i z takového zábavného hlediska, protože je to souboj mezi tebou a Matějem Hejdou, což jako je... To mi přestalo odepisovat noci. To jsem psal normálně. To je twitterová fajda, jako trvající už několik měsíců, ne? Let asi ne, měsíců. Měsíců, no. Měsíců. Tak rok. Zástupce Montrealu, Matěj Hejda, byl v našem podcastu a samozřejmě zástupce tady Modrýho tábora. A přestal tě odepisovat, jo? No ne. Jsi se jako psali v průběhu zápasu? No ne, on říkal, jakoby, že on mi psal přes den, že z ničeho nic, Siky, neuraž se, ale pro tebe prostě je finál Stanley Cupu jako čistit si zuby. Pro mě to je něco speciálního, jsem absolutně zapálený. Pro mě to je mezizubní kartáček. A já říkám, proč bych jako se měl urazit, to je naprosto jasný, že jo.
pro tebe to je jednou za život prostě, takovýhle úspěch. Se vůbec nedivím, že to jako prožíváš. To je prostě, jako užij si to, no, ale bohužel. Nebojš se ráda. Enjoy while it lasts. Já ti potom můžu napsat, jaký to jsou pocity, ale jako fakt ne, Montreal absolutně bez šance. A potom jsem mu samozřejmě psal v noci, že tam bylo hnedka v průběhu zápasu. Hnedka v průběhu zápasu tam bylo nějaký strhnutí helmy hnedka ve asi 30. vteřině. Hráčovi tampy, což by mělo být automatický vyloučení, ale pochopitelně v playoff, zvlášť takhle první zápas, hnedka první minuta Stanley Cup finále, tak jako nikdo nevyloučil. Tak jsem hnedka psal, to už možná refovám, trošku připískávají, ne? Tak jako hnedka takhle jsem jako... Tam už nereagoval. Ne, tam už bylo bez reakce a potom tam teda gol, druhý gol, najednou 5-1. Jsem psal, hele, paráda, přesně takhle jsem to chtěl, jakoby přesvědčivý vítězství. Ne, odpověď nepřišla. I tímhle tím dáme vlastně najevo, že myslím, že těch tweetů s označením Matěje bude na tvý straně teďka dost docela. Jo. A já hlavně doufám, že nějakou jakoby velkou show udělá Stemko zprávě. A kdyby to došlo zrovna do toho sedmého zápasu, což si myslím, že se nestane, to by bylo top, tak bych chtěl, aby ho rozhodnul Stemkos. Protože Matěj je největší kritik Stemkose. A naopak mu říkáš, že v těch klíčových momentech je absolutně hrozný, že by ho jako prostě ani nechtěl. Aha. A chtěl by spíš Koryperyho. No, asi třeba. Tak. No. Takže doufám, že Stemkos bude mít nějakou jako zásadní roli. A bude. To, že jsi pořídil tohle, tak musí. Přesně. Přátelé, review finálové série se myslím docela povedlo. Review se povede teprve. Preview, sorry, jsem blázen já. Já jsem se zamýšlel další věcí. Chyba. Tak já, jaký jsem blázen? Chyba. Ty blázínku. Slyšel jsi to, jak jsem to posral. Za normální okolností by bylo dost... Vidíš, kam s tím celá problém, párkrát se nám to vyčítali, že dáme víc otázek, než vlastně vy jste schopni v komentářích jako odpovědět. Nicméně dneska je to v celku jednoduchý. Kdo vyhraje Stanley Cup? Máš tomu krát? Rychlej a krátkej dodatek. Zase. A proč právě Tampa? Napište Tampa. A proč právě Tampa? A proč právě Tampa?